so much food. I didn't eat too much. Nossa, cardio. Ať už jsou Vánoce nebo nikoliv, každé ráno začínáme společnou snídaní. Začít den smíchem a teplým obětím je něco jako polazení pro duši. Zjistila jsem, že pocit sounáležitosti hned z kraje rána vyhovuje i mé introvertní povaze. Den tak dostává úplně jiný spád. Po snídani začala preparace na samotný večer. Chtěla jsem se cítit dobře a krásná hned od rána, takže jsem s líčením neotálela. Věděla jsem, že zbytek dne bude hodně hlasitý, takže jsem se zavřela v pokoji a vybalancovala jsem si ho něčím pro mě opravdu cenným. Tichem. Máme navařeno hodně a podařilo se mě i koupit nějaký balící folie. Takový ten balící papír v rolích, na který jsme zvyklí v Česku, tak tady absolutně neexistuje. Všechno balí do takhle předpřipravených folií, jo, že to pak jenom takhle svážete nahoře. Flavě má dvě mladší ségry, které jsou dvojčata. Takže musím zajistit, aby obě dvě dostaly přesně to samé. Jinak by se děsně hádali, možná by se porovnávali, kdo má co lepší, a to nemůžu dopustit. Samozřejmě budu vytvářet balíček i jeho mamce. Já hrozně doufám, že z toho budu mít holky radost. Tak víte co, pro nás to jsou asi docela i maličkosti, ale tady ke spoustě věcím prostě třeba nemají ani přístup. Čau. Thank you. Mẹ thì thai này mẹ vẫn dùng được mà. Đâu vỡ hết rồi còn gì nữa. Mẹ đa rồi thì sẽ thấy nó thế cũng là được. Chào thưa anh em. Xin chào. Na co koukáte? Já koukám na sám doma. Ale za hodinu dávala se nebeská, za to se těším. Já to miluju. Tady jsem se rodičům pochlubila s dárkem, co mě vyrazil dech. Doteďka to nechápu. Rolex. You deserve the best love. The best. Většinou jsem ty hodinky obdivovala, ale ani na jedinkrát se nezmínila, že bych něco takového chtěla. Kor ještě od druhého, jako dárek. Wow. Slova mě došly. Oh, můj bože, oni jsou nádherný. I have mine too. They're a little bigger, so I have to shorten them. Yes, we're gonna go to the Rolex store and we're gonna fix that. Baby, this is the first designer item I got from someone. It's so precious and this huge. Yes. Now you have to scale it up. Yes. Oh, yes? Of course. It's not the beginning, love. Don't worry about it. They won't believe on me, love. You deserve it. It's just not the beginning yet. Like very nice to meet here. It looks so good. Yeah. For you. Muito obrigada.
to confirm. Vincina! Na minutku vypadla elektřina. Už jsme mysleli, že bude večeře při svíčkách, když v tom se rozsvítilo. Let's eat before it stop again. So good. Hey, it's like maracuyá mousse. Oh really? Yes. And it's also homemade? Yeah, my mom just made it. Wow. Po večeři byla zábava. Procházka na vytrávení všeho toho dobrého jídla. Přesně po půlnoci na 25. začaly objímačky a přidávání dárečků. Dárky se tady dříve nerozbalují. Vánoce skončily a o pár dní začal Silvestr. Chtěla bych vám ukázat svůj outfit. Teď na mě kouká úplně celá rodina, takže je to děsně trapný, ale všichni se na nový rok navlíkají do bílý, protože vás to jakoby očistí. Vidíte, všichni jsou v bílým. Bílá, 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 bílá. Celkově tady mají jako víc tradic. Obecně jsou hodně zaměřený na číslo 7. To znamená, že se pak sní třeba 7 bobulek hroznů. A pak vám ukážu jednu tradici, na kterou se taky strašně těším. Na nový rok se skáče nebo přeskakuje se 7 vln. Já se na to strašně těším, protože znovu přináší to štěstí, ale zároveň, když budete skákat ty vlny, tak jako kdybyste se tím mořem očistili od všeho, co už nechcete mít nadále do dalšího nového roku. Takže já se na to strašně těším, podle mě to bude zábavný. Budu mokrá a špinavá, což se mě teď úplně nelíbí, protože jsem zrovna čistá a jsem docela hezky upravená výjimečně, protože tady normálně chodím jak vandrák. Čas na večeři. Tohle je naše novoroční večeře. Je to skoro stejný jako naše štědrovečerní večeře, jo? Máme znovu nudlový salát, farofu. Je to něco jako strouhanka ze škrobu manioku. Máme tady kuře, něco jako bramborový salát, ale je to spíš majonéza s kouskama zeleniny. Hodně rejže a ovoce. A Flavio mi tady vypíchli, že nemůžeme zapomenout na jejich special drink. Jejich nějaký originální přímo z Amazonu, je to guarana. A toto je konec dnešního vlogu. Děkuji své druhé rodině, která přidala těmto dvou dnům v roce novou symboliku. Bylo to láskyplné a úplně bezchybné.